V neděli 26. března se rozeběhla jarní část fotbalové sezóny pro rok 2022-23 v okresu Vyškov. V okresním přeboru mají Bučovice dva zástupce. FC Bučovice a TJ Vícemilice. Tělovýchovná jednota Vícemilice, která po podzimní části sídlila v dolní části tabulky, přivítala na domácím hřišti celek tělovýchovné jednoty Hoštice Heroltice. Domácím se vstup do druhé poloviny soutěže nevydařil. Snad pod tíhou možného sestupu nesehráli dobré utkání a prohráli 1-4 po poločase 0-1, když za hosty skórovali ve 38. minutě Jan Baričák, v 53. Zdeněk Hudec, v 74. David Lukeštík a v 84. Filip Kocourek. Za domácí upravil skóre v 89. minutě Marek Havránek. Vícemilice prohrou spadly na předposlední místo tabulky okresního přeboru. Fotbalový klub Bučovice sehrál domácí utkání ve sportovním areálu Hájek s druhým týmem soutěže tělocvičnou jednotou Sokol Otnice. V průměrném utkání, kdy byli hosté o něco lepší, se přesto domácí ujali vedení ve 29. minutě Jiřím Rauscherem a do kabin se o poločasu odcházelo za vedení domácích 1-0. Po změně stran stačili hostům 3 minuty utkání, aby vyrovnali na 1-1 Jaroslavem Krausem. Poté měli opět hosté ve hře navrch, aby se postupně vyrovnala a utkání skončilo smírně. Otnice klesly na třetí místo tabulky, zatímco Bučovicím patří místo deváté.